Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Jsem opravdu, opravdu líná. A tak strašně líná, že mnohdy jenom vyberu miniony a jdu zase pryč. Že i těch 20 minut vůbec nesplním. Ale i tak, tady mám relativně dost úspěchů. Začala jsem generovat sklad, protože upřímně řečeno tím, jak jsem to měla všechno tady, tak v tom byl velký bordel. Teďka tam mám krásný prázdno. Takže tady mám miniony na stromy, prvního miniona na moby. Mám tady zvířátka, farmářské věci. A pak tady zahajuju krabice na těžbu. Samozřejmě je tady hodně velký jako nepořádek ještě. Jsem strašně, strašně líná. Ale tak nějak to funguje. Jak to všechno tento měsíc bylo? No, jste zvědaví? Tak já vám to řeknu. První dny jsem se věnovala farmaření. Sklidila jsem mrkve, sklidila jsem brambory, trošku toho obilí a dostala jsem se sem. Posekala jsem kaktusy, posekala jsem kokoabíny, snažila jsem se válčit o sugarcany. A zvířátek jsem si vůbec nevšímala. Myslím si, že poslední, co jsem ještě nedělala, jsou pořádně houby. Možná jsem usekla jednu? Ne, ani jednu. Protože s houbama je kříž. A když jsem to měla hotový, měla jsem už i kapitál, abych si koupila sekerku. Useknem si tu jednu houbu, když už tady jsem. Ono je to totiž strašně daleko. Tak, máme otevřenou houbu. Koupila jsem si na aukci sekerku, samozřejmě Jungle Axe. A taky jsem si koupila, když už jako jsem dělala ty XPčka v čelku, to je na 57. levelu. Je to můj jediný pet. Samozřejmě ty kolekce nejsou nějak vysoko, ono, že jo, 20 minut je strašně krátká doba, když vidíte, jak jdu strašně rychle, a to už jsem zrychlila, ona ta včelka přidává totiž speed, tak než sem člověk dojde, tak je to prostě 5 minut. A já nechci utrácet zbytečně za teleportry, to znamená, že tady takhle jako si můžu sice něco šmudlat, ale než udělám ty miniony, tak to prostě nějakou dobu zabere. Měla bych si najít rychlej čudlík, který se snažím používat na pauzu, ale nevím, kde je, takže to budu prostě stříhat tak. Každá level minionu samozřejmě dál je dražší a dražší, takže ty farmářský mám fakt jenom rozdělaný. A jediný, který jsou vejš, jsou ty, který byly položený, to znamená pumpkinovej. A nedervártovejho jsem zkusila, ale peníze nedělá skoro žádný. Pán na obilí, jeho úkolem je hlavně dělat chleba. Pán na melouny, dělá melouny. Časem ho pozbírám. No a co jsem dělala dál, tak bylo samozřejmě se sekerkou těžit dřevo. A primárně jsem se snažila, aby každý minion byl že jo, nějakým způsobem hotovej. A hlavně jsem sekala oukový dřevo, abych mohla udělat krabice. Tady ten má fakt prťavou, to znamená, že za chvilku bude plnej. Měla bych je vylepšit alespoň na tady to stádium. Tenhle už je taky plnej. Já jsem tady totiž dneska ještě nebyla. Potom, co jsem nasekala dřevo, jsem si říkala, že prostě asi uvěřím informaci, že clay minioni jsou jedni z nejlepších. A šla jsem na ryby. Bože, jak já nesnáším rybaření. Strašně nesnáším rybaření. Ale měla jsem neuvěřitelnou kliku. A ulovila jsem enchantovaný clay. Když se podíváte, jak se dělá enchantovaný clay se mnou, když se tam dotrefím, tak to je tolik jílu. To znamená, že ta kolekce se mi otevřela takřka hned. Zabralo mi to 2 dny, to znamená 40 minut pro představu, protože jsem ulovila že jo, spoustu zbytečností, jako jsou ryby, a možná i jednu ferisoul, tím se nejsem jistá. A vykraftila jsem si svého prvního miniona, klejovýho.
od té doby tak nějak postupně postupuju a pracuju na Clio-vejch minionech. Jsou teďka víceméně na... To ne asi. Na 8. levelu, 8. stupni. Skoro všichni, takže hezky už makají. Někdy během té doby, co jsem si tak farmařila a pracovala a rybařila, jsem si všimla, že je kontest na obilí. A tak jsem sem rovnou strašně rychle vyběhla a sklízela jsem obilí. Ono stačí totiž jako pár minut a člověk dostane bronz. Bronzovou medaili mám. 10 žákových tiketů nemám. Ty jsem tamhle prodala na bazaru, protože v tom okamžiku už jsem měla naštěstí otevřený bazar a mohla jsem si koupit zbroj. Se zbrojí už jsem se odvážila jít těžit. Zlato a železo, to nejsou věci, které by mě zajímaly. Stejně jako uhlí. Teda železo trošku. Ale potřebovala jsem se dostat do hlubin. Protože tam se schovávaly diamanty. A diamanty jsou strašně důležitý, protože jakmile máte diamanty dostatečně vysoko, můžete začít dělat Dominionu Diamond Spreading. Samozřejmě ty moby vůbec neužužlám, to je naprosto marný. Teďka jdou naštěstí po někom jiným. A v okamžiku, kdy jsem měla diamanty, prchla jsem. Hloubš jsem nešla. Protože tady ty rošťáky já prostě neužužlám skoro. Zatímco, užužlám, dokonce na jednu ránu. Zatímco oni mě sundají velice rychle. A potřebovala bych jít dolů pro obsidián. Nevím, jestli náhodou nebude lepší ovšem těžit Jauweis. Těžit ho na ostrově, že si koupím lávu. Ale Bůh ví. Protože myslím si, že když se tady dostanu do té hloubky, tak ty jo. Já nějak jedu, to už mám takhle jako pěkný kus zbroje, jo. Takhle rychle. Jsem se nějak vyšvihla, ani nevím jak. No, ale chtěla bych enchanting table, protože samozřejmě následující krok po tom, co jsem si tady takhle jako zatěžila, bylo získání XPček na Slayer. Tady jsem jako fakt to neskoušela ani. Protože Slayer vás pustí potom do endu. Teda do endu, do Blazing Fortress. A další krok, který jsem jako potřebovala, tak bylo získat quartz, který je relativně drahý. Já se prostě do té spodní části nedostanu, já tam netrefím. Já jsem tady tak dlouho nebyla, že vůbec nevím, kudy ty uličky jako jedou. Tak se vyvezem nahoru. Ach jo. A skočíme domů. Protože quartz a glowstone se těží relativně snadno. To mám myslím tady. A hlavně potom můžeme mít enchantovaný quartz a ten se dá docela slušně prodávat na bazaru. Já si uklidím inventář a budu vám to konečně všechno ukázat, protože tím se myslím si shrnula víceméně všechno, co se tady dělo a z té zakamerové části. Minioni pracujou. Pracujou, mají čestky. No a další důležitá věc, kterou mají, kterou na hlavním ostrově vůbec nemáme, je budget hopper. To je takové udělátko, když nemáte čas, který prodá věci, které ten minion udělá navíc a nevejdou se mu do inventáře za 50% ceny. To znamená, že já můžu pozbírat miniona a mám 15 000. Když je pozbírám všechny, tak už se mi to docela hezky nevejde do inventáře, hezky posčítá a ten kapitál je z toho docela slušný. Já teda pozbírám jenom ty peníze.
Občas některý se nenaplní, některý má ten hopr jenom tak jako pro parádu, ale většina z nich hezky maká. A samozřejmě, když se na to vždycky podívám, tak ty klejový minioni vedou. Částečně proto, že jsou hodně na to nabůstěný, že jsou hodně vysoko, ale taky prostě tím, že další věc, kterou dělají rychle, tak jsou ty diamanty. Vidíte to, mám prostě 84 tisíc, ani nemrknu. Uklidíme ještě ty diamanty. Já se snažím všechny ty miniony zvedat, aby jich bylo co nejvíc. Momentálně jsem na 14, což je krásný. A v bance jsem asi 23. září přesáhla milion. Teď, když to tam vložím, tak mám 1,5 milionu. A to tady skoro nejsem. Další věc, která tomu hodně pomáhá, je samozřejmě to, že se snažím ty peníze v té bance držet. To znamená, že každý den dostávám interest a každý den získávám prostě kapitál navrch a i coin allowance, co se dělá u Elizabeth v centru, je relativně znát, ale měla bych ty peníze dneska trošičku rozfofrovat. Potřebuju zjistit, kolik toho kleje budu mít celkově. A samozřejmě se mi tady plete ta zbroj, já jsem ji chtěla prodat. Ale pak jsem se k tomu nedostala a zapomněla jsem na to. Co to je tohleto, jako takhle mě vyhodit. Fuj, fuj, styďte se. Já teď nevím, kde jsem skončila. Chtěla bych ten kapitál rozfofrovat a vlastně položit primárně jenom ty klejový miniony. Takže já si to jdu pozbírat a půjdem na to. Myslím si, že v tomto okamžiku to vypadá výrazně líp. Mám položených 5 ze 14 minionů. Jsou uklizený. Produkční jsou vzadu, zůstal tam oukovej, nechala jsem zlatýho, nevím proč. Železo, uhlí a obilí. Není to samozřejmě ideální, ale upřímně řečeno, tady ty klejový jsem sundala teda taky, tam jsem přišla o chleba, ale to je taková drobná ztráta, to nahradíme. Vykraftila jsem nový 4 a v tomto okamžiku mi dochází materiál. No a jelikož víme, jak to funguje ve světě, a třeba my, kteří jsme nekoupili, když to šlo Bitcoin, že jo, za pár drobných, tak teďka prostě musíme pracovat, takže jdeme utrácet. Vybereme náš bankovní účet, možná bych mohla vykraftit z toho, co mám ještě nějakýho, ale tak to se dá snadno zařídit. Zmizely ty penízky, nestihla jsem je sníst. Ale to bývá vždycky tak jedna, dvě mince, takže ono to není zas tak jako takový nátřask. Tak. A ještě můžem vytáhnout o ten jeden stupínek. No. A tady u toho pána zcela neekonomicky, teda natvrdo, koupíme klej. Plný inventář. No a pak se to dělá velice snadno. Plácne se tam kulička a vylepšuje se. Hop. A je na max. Samozřejmě ideální by bylo to dělat postupně se všema. Tady ten je nejlepší. To nechám tak, jak to je a jdu vylepšit postupně všechny, co nejvíc to jde. Aby byly srovnatelný, ideálně by bylo samozřejmě vytáhnout na to maximum, aby šlapaly jak hodinky, jak nejrychlejc a nejvýkonnějc, že jo, nejlíp uměj. Víc už to nedám. Takže končím s jedním na max, 5 na 10 a 3 mám na 9. stupni. Dojdeme si je poskládat na ostrov.
Oni se časem vylepší, že jo, to jako se dotáhne, to není nic zas tak složitýho. Toho nejlepšího dám sem, ať vím. No tak. Pojď sem, potvoro. Na tu torčku hezky si stoupni, děkuju. Ať vím, kde ho mám. A ostatní, že jo, rozházím tady kolem. Hned, jak se trefím. Já jsem taky líná tam líst dolů. Ale znáte mě, já když mluvím, tak mi to nejde, ta práce. A ještě ty tři poslední. Tady budu muset dodělat rantlik. Já vím, nemám to hotový. Ale upřímně, myslím si, že jsem se překonala a nakonec to působí relativně esteticky. Teď dostanou samozřejmě všichni tohle je jenom diamant, to ne. Hopry a další nesmysly. Kompaktory jsou překvapivě dobrý, protože samozřejmě tím, jak to zkompaktujou a já už nepotřebuju ty kuličky, tak samozřejmě to znamená, že úspěšně z toho materiálu z nich vypadává víc. Tak, pak ještě potřebuji jim rozdat samozřejmě chleba, aby měli trošičku naspídováno. V dalším kole by to chtělo jim dát samozřejmě všem enchantovaný lava bakety, proto jsem tam částečně nechala položenýho toho uhlovýho a železního miniona s tím, že by to mohli časem jako zvládnout, protože lava bakety stojí 200 tisíc a nejsem si jistá, jestli tady ta skvadra má na to vydělat na sebe a ještě na kyblíčky. To uvidím, jak budu právě příliš líná, jak to jako vyjde, nevyjde. Ale o tom se pobavíme za chvilku nebo příště. No tebe nezbyly materiály, no tak to bude muset vykraftit. Jej. Tak, to je poslední věc. Uf. Diamond spreading je totiž velice důležitý. Koukala jsem na to nakonec, protože jsme se bavili s kolegyní, jak to vlastně funguje. A ty diamanty, který ten minion generuje, jsou úplně navíc. Znamená to, že vlastně je to materiál, který ten minion udělá úplně extra. Nepočítá se do toho kleje, který generuje, ale je to prostě jenom bonus navíc. No. Úspěšně jsme vycraftili spoustu minionů a budeme v tom pokračovat. Protože za pár bych měla získat další minion slot. A není nic jednoduššího, než vzít tady ty chcípáčky. Myslím, že mrkvovej, nebo bramborovej, na tom je hodně špatně. A koupit pár staků brambor. Třeba 8. A udělat to stejný, co jsem udělala s těma klejovejma. A otevřela jsem další slot. A takhle se dá prostě pokračovat do nekonečna. Týr jedničku miniona bramborového prostě nemá smysl pokládat, protože pracuje neuvěřitelně pomalu. A já samozřejmě před dalšíma nákupama, tím, že ten kapitál nemám už dost velký, si musím otvírat ty miniony, abych se podívala. Asi se mi dala do špatné krabice, že jo? Nevadí. Abych se podívala, kolik potřebuju na jako staků nebo materiálu pro ty další, to, co mám teďka u sebe, dám do banky. Tímhle těm pánům samozřejmě ještě dám krabice. A postupně je budu vylepšovat. A jak ty krabice, protože to mám, že jo, tady mám médium a tady mám dvě malý, tak je potřeba na tom trošičku zapracovat. Nevím, jestli tady ten pán to nějak psychicky zvládne. No, má toho dřeva málo u sebe. Ale s tím budget hoprem nemám pocit samozřejmě, že by se mi materiál někam ztrácel. A
je to takový jako příjemný. Jakýho miniona položím dalšího, si musím rozmyslet. To udělám za kamerou. Ale máme teďka takový hezký kulatý číslo. Máme u sebe 40 tisíc. A jeden ze základních způsobů, nebo základních, jeden z možných způsobů, jak vydělat peníze, je dojít k pánovi a nakoupit třeba zlato. Každý den je to asi 10 staků, co vám prodá, a není nic jednoduššího, než ho zkraftit do něčeho trošičku přívětivějšího a zase se proběhnout zpátky. Tady, pánovi, se to dá jednoduše prodat. Tak. A máme o 2000 víc. A takhle se to dá dělat se všema materiálama, který jako se dají koupit. Ne u všech je ta cena výhodná na ten prodej. A nejlepší bejvá u kvorce. To znamená, že já, když si tady otevřu kvorc a koupím ten správný kvorc, víc toho nezvládnu, protože mám pocit, ten kapitál mám dost děsivej. Ano, už by mi to asi nestačilo, nebo stačilo? Stačilo. Tak to zkusíme ještě těch posledních pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Dobrý. Zbylo nám 10 tisíc. Měli jsme na začátku 40, pak 42. Doufám, že tentokrát je ta cena dobrá, protože na kvorci už jsem jednou prodělala a koukám, že jsem na něm prodělala znovu. Chci si to hlídat, chci si to kontrolovat. Zjevně to začalo dělat fakt hodně lidí, což je škoda, protože tam byl zisk kolem 40 tisíc. A vidíte, jsem 13 v mínusu. Radši toho nechám a hezky to uložím, protože to docela bolelo. Ale myslím si, že železo, uhlí pořád fungují, protože to jsou fakt jako takový drobný, ale na začátku hry, když si člověk chce pořídit zbroj, nebo meč, nebo něco, nebo sekerku na dřevo, tak se to relativně vyplatí. No a za tu chvilku, co tady pánové pracují, tak pracují moc hezky a krásně generují. No a já se s nimi už rozloučím, s čelkou taky, časem bych si ráda pořídila nějakého lepšího peta. No a uvidíme se zhruba za měsíc. Já doufám, že v mezičase zvládnu to nahrávání zapnout, aby to nebylo takhle střižený. Ale jak byla holka nemocná, tak se to celý takový jako plány zaonačily a rozbily. Takže jste to měli hodně souhrný. A uvidíme, jak to bude pokračovat. A v téhle sestavě jsem na to už hodně zvědavá. A samozřejmě ty miniony, doufám, během toho měsíce vylepším na max, ty klejový, a zvednu trošku počet minionů, který budu moc mít. No a uvidíme, s jakým bankovním účtem se ukážu příště. Mějte se krásně a já jdu lenošit.